Krásný den, Teresko. Moc tě vítám do našeho povídání o metamorfice, které jsme nazvali Proměny s metamorfikou. Ehm, Já vím o tobě, že, že se s metamorfikou potká cca před rokem, asi někdy na jaře v roku 2023. A tak, jak jsme spolu sdíleli při několika našich rozhovorech mimo nahrávání, tak metamorfika poměrně silně zasáhla do tvého života. Jak ses k metamorfice dostala? Začneme úplně od začátku. Jak k tobě vlastně metamorfika přišla? Tak krásný den, Jitulko. Já tě moc zdravím a děkuju za pozvání, vážím si toho. A zdravím i všechny, co se na nás budou koukat ze záznamu. Jak jsem se k metamorfice dostala? To byl takový krásný proces, kdy já jsem si už dlouhodobě procházela určitým zpracováváním svých podvědomých vzorců a všeho, co ve mně tak nějak jako neladí a v mém životě opravdu dělá takovou paseku. Mhm. A trvalo to dlouhou dobu. Já bych řekla, že tohle je takový i celoživotní proces, vždycky něco vyvstane, něco si uvědomíme, zpracujeme a jdeme zase dál. Ale zrovna to bylo takový období, takový bych řekla i dvouletý, který byl opravdu na zpracovávání určitých mých prožitků dosti náročné. A potom se ukázala taková krásná odmlka, kdy já jsem si říkala, tak a teď už se cítím konečně aspoň trošku jako v klidu. Mhm. A, a tak nějak jsem byla otevřená, bych řekla. Otevřená vlastně všemu, co tak nějak přijde i nepřijde. Nemůžu říct, že by mi to bylo úplně jedno. Měla jsem tam to vědomí rozhodnutí, že se těším i na to, co přijde a tak, ale netlačila jsem na to. A v tu chvíli přišla právě kamarádka, s kterou jsme šli na oběd a vyprávěla mě o metamorfice. A Mhm. já na ní tak koukám Mhm. a říkám si, to zní velmi zajímavě. Říkám, tak to a najednou, jak mi to i vyprávěla mě i, co ona díky tomu prožívá, tak ve mně se otvíraly nějaký další dveře. A to byl právě takový krásný proces toho, že já jsem tu metamorfiku ve výsledku ani jako nevnímala, že bych ji potřebovala ve svém životě. Vůbec to nebyla taková ta další metoda, kterou bych potřebovala, abych si vyřešila něco a abych se něco tamhle dokázala, abych se zase něco takzvaně vyčistila, přetransformovala. Ale bylo to právě období, kdy já jsem v tu chvíli vůbec nic nepotřebovala, ale měla jsem tam ty otevřené dveře pro ten nějaký stupínek další výš. Mhm. Takže takhle se také mě metamorfika dostala, kdy opravdu jsem byla v tom krásném uvolňujícím rozpoložení. A to právě vnímám docela to zásadně, protože ty metody, které ke mně přicházely vlastně předtím a různý, kam se jako pohnul ten další level v tom životě, tak většinou to byly metody, které já jsem vlastně jako fakt jako potřebovala, které byly takový ty Mhm. probouzecí, takový ty někdy jako i úderný, byla to taková to jako někdy tvrdší energie, jo, bylo to takový to zpracovávání, čištění, takovýhle různý ty názvy to i sebou táhlo. Ale u té metamorfiky jsem cítila úplně něco jiného. Opravdu ne, že bych to potřebovala bytostně, ale že to je něco, kde se mě otvírá nový svět. Mhm. Tak takhle se ke mně metamorfika dostala. Vysloveně úplně čistou, jako relativně náhodou, by se dalo říct. Takže vlastně se k tobě metamorfika dostala prostřednictvím sdílení, Ano, vlastně jako doporučení na základě zkušeností nějaké tvé blízké duše. A, ano. vlastně to, co tě na ní nějakým způsobem přitahovalo, aniž vlastně o ní ještě věděla více, tak to byla právě ta její jemná energie toho procesu proměny, který vlastně nějakým způsobem tě přitahoval a volal, ale ještě to úplně nedokázala uchopit, nebo v podstatě to, jo, ještě to bylo v takových jako, v takových, na základě intuice, jak se říká, že jo. No. Ano, já jsem vědomě o tom opravdu jako nic nevěděla a vlastně té hlavě to zatím nějaký ty názory a tak tam proto nebylo místo v tu chvíli. Opravdu tam bylo taky to něco, co mě tam vysloveně táhlo. Byl tam takový ten životní tah toho. Mhm. Tam bude něco, co mě něco otevře novýho. Ano, Ale ano. ta hlava to vůbec nedokázala vysvětlit. Absolutně. Jak potom ten proces dál pokračoval? Ty jsi potom přišla na základní kurz vlastně v onlineu.
Mhm. který naše asociace Inspirála vlastně připravuje, organizuje v rámci České republiky a Slovenska. Takže tam jsme se setkali poprvé, tuším. Ano, Nějaký. přesně tak. Mhm. Nejdřív vlastně na té jedničce, dvojce v onlineu, pak jsem vlastně pokračovala hnedka následně dál na vlastně level 3 a potom jsme se potkali i živě. Ale ten úplně první, ten úplně první onlineový víkend, který jsme spolu zažili, popravdě jsem za prvý vůbec nevěděla, co mám čekat. Ale vůbec. A byla jsem i zvědavá, jak to zvládnu. Celý ten vlastně víkend, že bude relativně, on to není celý den, ale tak jako by půl dne. Opravdu jsem jako, a měla jsem trochu i strach, popravdě. Bylo to něco pro mě najednou nezvyklého, něco nového, ale ten tah byl tak silný, že tomu nešlo tomu jakoby odolávat. A po tom prvním víkendu se mi potom už zodpověděly ty otázky, že to tam táhlo. Ano. Najednou se mě v té hlavě začaly zodpovídat opravdu i ty slova, co vlastně mě tam přesně přivedlo. Celkově i ta skupina lidí, která se tam se schromáždila. A já jsem do té doby vůbec netušila, že nějakým způsobem by mě až takhle mohlo ovlivňovat vlastně těhotenství mojí maminky. Jo, vůbec. Ano, ono se o tom jako často mluví, že žena by měla být jako v pohodě a tak dále, jo, že, ale já jsem to najednou díky té metamorfice už vlastně té jedničce a dvojce, to jsme spolu probírali těm tématům, úplně navnímala a říkala jsem si, aha, tak to je mazec. A vlastně najednou se mě osvětlilo spoustu mých jakoby podvědomých i emocí a zažitých jako vzorců, kterých si říkám, Reakcí. odkud se berou. Když já vědomě v tomhle životě jsem si nic takového jako neprožila, proč bych to měla cítit, nedokázala jsem to vysvětlit a nedokázala jsem tím pádem s tím vlastně ani nějakým způsobem naložit. Jo. Ano. Ale podvědomě jsem je tam tak silně cítila Mhm. a takže to pro mě byl opravdu velká proměna. Velká proměna. A já jsem do té doby, než jsem vlastně opravdu na ten kurz šla, tak jsem vůbec nevěděla, že tohle se takhle může jako dít a že to má takhle velký dosah. To jsem, jo, ona to člověka opravdu mídí, tady ty informace a nejsou ještě tak rozsáhlý vlastně v tom našem světě, takže mi to vůbec jako nedošlo, že Ano. by to mohlo mít takhle velký dosah a přesah. Je pravda, že vlastně v rámci těch témat hned toho základního kurzu Mhm. je mnoho informací, které vlastně mohou u mnoha lidí vést k určitým uvědoměním, k mnoha aha momentům, jo, že to není vlastně jenom o té terapii striktně, ale je tam vlastně takový jako ucelený vlastně jako blok informací, Mhm. který vlastně člověku přináší pochopení a poznání toho, jak se vlastně tvoří jeho charakter, jak se vlastně tvoří různé reakce, různé pocity. Třeba jenom to, když k nám přijde nějaká situace, že jo, my jdeme jako do interakce a zareagujeme na něco prostě, jo, neadekvátně a řekneme si, Ježíš Maria, jako proč jsem tak jako zareagovala, že jo, teď to Mhm. vůbec jako, jo, jako co se to děje, jo. Takže Mhm. to je přesně vlastně o tom, jak se vytváří základní matrice člověka, vlastně základní nastavení charakteru, základní naše energetické nastavení, to, jakým způsobem se cítíme emočně, jak se vlastně jaké máme emoční vyladění, jaké máme psychické vyladění, jo, mentální, takový ty různý přesvědčení, programy, jak ty si vzpomínala, ano. A samozřejmě i jak se cítí naše fyzické tělo, protože to je toho potom důsledkem. No. Přesně tak. A já jsem si zase chviličku něco zjišťovala, než jsem šla vlastně na kurz metamorfiky k tobě k Inspirále, ale ty informace, které jsem našla, tak třeba můžu dost krásně jako shrnout, existují ty různé jako knížky, anebo i různý další videa na metamorfiku a tak. Něco málo je k tomu k zjištění, ale není to ta komplexnost, protože opravdu ta komplexnost se dá opravdu nabít a vlastně tak jakoby zažít a prožít opravdu jenom na tom kurzu. Mhm. Jo. Mhm. Tím, že bych si přečetla knížku nebo se jen tak jakoby o té metodě tak nějak něco lehce dozvěděla, jakým způsobem se aplikuje, jakým způsobem tady to, není to ono. Ten proces se tam neuděje bez toho, aniž by si člověk prošel opravdu tím uceleným komplexem těch informací, Ano. protože tam to najednou člověku dosedne.
Jo. ano. A to je to, co já vnímám jako velmi hodnotné, protože knížku si dneska člověk může koupit na kde co, o různých metodách se dozvědět kde co, ale nedosedne to a neuděje se vlastně taková ta proměna a vůbec bych řekla i to rozhodnutí, vědomé rozhodnutí k tomu opravdu si tím projít a tu třeba metamorfiku nebo jakoukoliv jinou metodu aplikovat. Mhm. Protože dokud my to nepochopíme Mhm. i tou hlavou a Mhm. neprocítíme a nežijeme ten prožitek, Mhm. tak to pro nás bude jako další nějaká jako metoda. Takže tohle hodnotím, že opravdu je potřeba si projít celým jako uceleným kurzem. Ano. Hmm. Ano, ano. Jako metoda prostě jako, že jo, někteří Hmm. lidé jsou takový jako sběratelé různých Mm-hmm. metod, Já tak jsem totiž taky taková byla, proto to zmiňuju. jo, OK, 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 rozumím, rozumím. No, vnímám, protože je to vlastně od roku 2011, je to 13 let, co teď máme jaro 2024, co vlastně provázím kurzy metamorfní techniky a vnímám, jak vlastně přímo účast a vlastně na tom procesu těch témat a toho i v toho propojení, jo, protože ona se na každém tom setkání tvoří určitá skupinová duše, která prostě jde do interakce s těmi lidmi, že jo, takže to vlastně všechno jako všichni se navzájem nějakým způsobem ovlivňují, působí na sebe a vlastně je ten proces podporován. A tím, že tam vlastně dochází, že tam dochází vlastně k tomu uvědomění a k těm mnoha aha momentům a propojení různých dalších informací, nejenom k předání té metody jako takové, tak vlastně dochází přímo na těch setkáních vlastně k procesům opravdu rozšiřování vědomí a člověk prostě se jako vrací domů, pokud jako k nám přijíždí na ty osobní prezenční, anebo pokud si prochází z domu v onlineu, tak vlastně se děje to, že opravdu toto setkání prostě změní člověka, změní. Přesně, no. A tohle by vlastně člověk v rámci přečtení jenom jako knížky neprožil. Jo, Hmm. opravdu ne. A i právě vnímám, jak je důležitý ten proces jako rozkouskovávat, jak opravdu je důležité projít si 1, 2, 3, 4 a my to vlastně prožitý v několika i měsících a já právě až teďka po tom roce jsem vůbec tak jako nabyla té odvahy celkově o tom jakoby mluvit uceleně, protože do té doby se opravdu ve mně tvořil ten obrázek teprve, jo. Skládaly se ty zkušenosti. Oni se jako i dál skládat budou potom ještě celoživotně, ale přijde mně, jak když najednou, je to jako miminko, který se vyvíjí ve mně, ta metamorfika. Jo, že to není zase taková ta další metoda nahned. Teďka je vlastně hodně moderní, nebo už ta doba naštěstí i upadá toho, že hned se všechno vyřeší, hned se všechno vyléčí. Já nemám ráda to slovo vyléčí a všechno hned, hned, hned. A moc se mě právě u té metamorfiky líbí, což jsem já jako poprvé vnímala jako trošku handicap. Přiznám se, já ze zrychleného světa, někdy velmi často zapnutá do mužské energie, jsem vnímala, že to bude až moc jemné, až moc pomalé, že to nebude fungovat. Ano, ano, ano. Procházela jsem si tímto jakoby vzorcem, tímto přesvědčením, Ano. ale záhy jsem nabyla, jde jenom o do toho jít a do té zkušenosti a pak člověk na vlastní kůži zjistí, jak to vlastně funguje a proč to tak funguje a jak vlastně ta jemnost nám je tak přirozená a jak je tak uvolňující, zejména hlavně i pro muže. Ano. Jo. To je úplně neskutečné, když já jsem vlastně začala aplikovat i partnerovi metamorfiku, protože jsem si potřebovala vyzkoušet na někom druhým, jak to funguje, abych neměla jenom svůj subjektivní názor. A to bylo neuvěřitelné, jak opravdu tato metoda, jak bych řekla, opravdu nevědomě otvírá to srdce tak, že ten druhý člověk a já zároveň nemusíme o tom vědomě pořád rozhodovat a povídat si do detailů a rozebírat to do největších jako hloubek, protože najednou to člověk cítí tím prožitkem. Takže ona, ta metamorfika je pro mě prožitek. Je to pro mě prožitek. Ano. No. Ano, je to opravdu metoda. Já jsem se usmívala,
když jsi hovořila o tom, jak jsi vnímala z začátku metamorfiku, o tom, že je jako pomalá, moc jemná a tak dále, protože jsem měla úplně stejně. Jo, já jsem byla zrychlená a ještě prostě takový jako oheň a vítr a prostě a tak, jo. A metamorfika má opravdu schopnost, úplně přirozenou schopnost velmi jemně a velmi něžně člověka vlastně doprovodit vlastně v tom návratu do té své přirozenosti, jo, do toho jako přirozeného rytmu, do svého přirozeného cyklu, prostě zpátky k sobě. A vlastně dělá to velmi nenásilně, přesně jak to zmiňuje. A to, že vlastně to velmi podporuje jak muže, tak ženy, protože metamorfika vyrovnává také ženský a mužský princip. Jo? To znamená, my v dnešní době víme, že tady v té naší jako společnosti, ve které žijeme, je mnoho žen hodně v mužském principu, vlastně v yangové energii, jo, a vlastně ženy už si uvědomují ve velké míře nebo ve větší míře, že jim to nedělá dobře, že prostě potřebují vyrovnat ten mužský princip tím ženským principem, jo, tím tou větší pasivitou, zpomalením, jemností a tak dále a tak dále. A třeba naopak u mužů někdy zase prostě muži potřebují jít víc do toho mužského, jo, do toho uchopení těch věcí a prostě víc jako by ty věci do rukou a tak dále. A ta metamorfika opravdu má tu schopnost vlastně velmi přirozeně a nenásilně vlastně člověka doprovodit i tímto procesem. No. S tím, že a ty si to zmiňovala, vlastně ono, i ta samotná aplikace metamorfiky, když s ní člověk pracuje, jo, ten, kdo ji vlastně dělá, aplikuje, i třeba když ji neaplikujeme sobě sami, když ji aplikujeme někomu druhému, ať už v rodině, jo, nebo nějakým blízkým lidem a podobně, nebo potom třeba dál, už potom třeba i terapeuticky, tak vlastně i nás, tedy ty, kdo s ní pracují, tak úžasně provází vlastně těmi principy, na kterých ona je postavěna. To vlastně není nic jiného než vesmírné principy, jo, určité vesmírné zákonitosti, které vlastně řídí tady celý ten vesmír a Zemi a i nás. Takže je to takový proces, který opravdu přináší prostě změny v našem vnímání. A já bych tě zase ráda předala slovo, protože ty jsi mě vzpomínala při našem povídání o metamorfice, že to je přesně to, co tobě metamorfika přinesla do života. Jo? A to je vlastně změna způsobu vnímání, jak vnímáš sama sebe, jak vnímáš prostě život a tak dále. Ano, přesně tak. A já jsem si prošla i za ten rok právě obdobím, kdy jsem tu metamorfiku neaplikovala. Byla jsem taková líná, nechtělo se mi. A prostě bylo tam určitý období, kdy opravdu jsem se k tomu jako nepřiměla. A i tohle období mi velmi dalo, těch pár týdnů, protože já jsem najednou zase zpátky viděla, jak na různý určitý situace životní i na samu sebe a na lidi kolem sebe najednou nahlížím, když tu metamorfiku neaplikuju, že zase zpátky se takzvaně jakoby stahuju do těch zajetých vzorců, do toho, na co jsem byla zvyklá a do toho, v čem mě bylo vlastně, jak se říká, ta smradlavá popelnice, takový to pohodlíčko ve smrádeček, je to naše, z čeho se nám moc nechce, to je ta komfortní zóna. Ale ta metamorfika právě mě krásně vede do toho, co právě pro nás může být pro někoho nové. Ono to je tak přirozené, ale může to být právě pro nás nové, protože my nejsme zvyklí to zažívat. Nebyli jsme zvyklí od malinka, nikdy jsme to extra neprožívali, ale ta naše duše nebo to srdce nebo celkově to naše celé bytí vnímá, že to je ta přirozenost. Proto nás tam vlastně jakoby krásně jako táhne. A přesně jak jsi krásně zmiňovala, když jsem aplikovala a aplikuju partnerovi tu metamorfiku, on teda potom už chtěl pořád. Já jsem to na něm chtěla vyzkoušet jenom jednou, abych si to vyzkoušela, jak je to na někom druhém. A on potom si už zapsal do diáře na každý týden. Takže pak už to nešlo jinak. Objedná klienta první. Měla jsem další objednávku.
A přesně jak jsi krásně zmiňovala, protože já jsem měla prostě, říkám, my v těch zajetých vzorcích myšlenkových, co si myslíme, to je tak silný, to je tak neskutečně silný. A já jsem si myslela, že mě to bude vyčerpávat. Že to, že aplikuju vlastně i někomu druhému, třeba každý týden, tak mě bude vyčerpávat. Ale opak byl úplnou pravdou. Protože přesně jak ty říkáš, už jenom ten samotný proces i pro toho, kdo aplikuje někomu jinému, tak už pro něj je léčivý. Takže já jsem si pak začala už těšit, protože já jsem to prožívala, jako bych si ji aplikovala sama sobě, tu metamorfiku. Ano, Jo. ano. Ale přesně, jak jsme zvyklí, takový to, že když něco děláme pro druhé, tak to pro nás může být někdy vysilující a je to takový to jo, rozdáváme se. A najednou zase ta metamorfika mě ukázala úplně jiný proces toho dávání. Že já můžu dávat, aniž bych se já pořád jako vysilovala a vyčerpávala, jo. Takže ona ta metamorfika opravdu učí už jenom samotná tím, jestli člověk ji aplikuje, neaplikuje, jaký přitom vůbec má jako myšlenky, že udělat si vůbec čas na sebe, vlastně tu hodinku, udělat si čas, no to byl taky u mě proces vůbec se říct, udělám si každý týden čas na sebe. Takže ona je nádherný, jaký opravdu kolem toho už se změní to vnímání a už jenom, když člověk trošičku se stiší, a, a navnímá se na to, že bude teď vnímat opravdu sám sebe, co k tomu cítí, k tomu procesu, nebo co si vůbec myslí o tom procesu, tak už takhle dostane spoustu odpovědí. Aniž by vůbec začal tu metamorfiku dělat, tak už ten týden předtím se to děje. Ale můžu říct, že opravdu s tou metamorfikou já jsem začala ty věci, lidi, situace vnímat trošičku jinak. A to stav jinak bych řekla, já bych to nazvala, že to je takový ten pocit a prožitek toho přijetí. Že jsem to opravdu začala bezpodmínečně prostě přijímat. Něco jako když se narodí to miminko a ty mamince přinesou to miminko a ona ho prostě bezpodmínečně přijímá, ať je jakýkoliv, ať má zmáčklou hlavičku, nezmáčklou, ať je fialový, červený, jakýkoliv, tak ona ho přijímá, jo. A na rovinu říkám, já jsem takovýhle pocit nezažila, protože moje 2 děti se narodily obě 2 císařským řezem a já jsem obě 2 děti viděla až po několika hodinách. Takže já jsem ten stav úplně totálního bezpodmínečného jakoby přijetí nezažila. Ale já jsem ho zažila vlastně v rámci metamorfiky. Když si aplikuju sama sobě, tak jsem zažila takovejhle neskutečný vlastně stav přijetí sama sebe a tím pádem vlastně všeho okolo mě. To bylo neskutečné, to byl až pocit nějaký jako extáze, ale i jsem jako vnímala, že to je, že se nelítám někde jako ve vejškách, že jsem furt tady, že to je taková přirozenost, akorát to je jiný úhel pohledu, jako bych se furt otáčela do černa takzvaně a najednou jsem se otočila do bíla, jenom furt jsem stála na místě, akorát jsem prostě změnila svoji jakoby pozici toho vnímání. Takže tohle je třeba konkrétně to, co mi metamorfika opravdu jakoby přináší, dává. A řekla bych právě, ani ne přináší něco, co by extra chybělo do mého života, to taky právě není to přesný, ale spíš mě to pomáhá ukotvovat v mém životě. Něco, co tam přirozeně je, ale je to zaházený těma haldama, různýma přesvědčeníma a emocema, tak mě vlastně jakoby podporuje. Ano, podporuje mě v tom, abych se v tom daleko více ukotvovala, že to je pro mě to přirozený. Tak to je třeba to, co mi metamorfika dodává. Tak ona vlastně ve svém principu, tady ta motýlí terapie, jak metamorfiku také lidé rádi nazývají, tak vlastně uvolňuje to, co nejsme z toho našeho systému. Uvolňuje bloky, různá přesvědčení a tak dál, postoje, různé důsledky nějakých třeba emočních a psychických traumat a podobně. Vlastně nechává prostor tomu projevení sebe samých, tedy našeho plného potenciálu. Jo? A to je vlastně to, co ty popisuješ krásným způsobem zase na základě prožitku tvého, jak ty si vlastně, jak ty vnímáš ten proces, který se ti děje. Jo? A navíc vlastně metamorfika to dělá velmi nenásilným způsobem, kterým vlastně provází do naší opravdové přirozenosti, do toho vnitřního prostoru lásky, který má takové základní, 3 základní charakteristiky. Je to vlastně prostor uvnitř nás, není to tady někde kolem. Nejdříve teda je potřeba, aby vlastně se ten prostor v nás projevil.
a to je přijetí, jak jsi ho zmiňovala. Jo, to je vlastně to, co ty vnímáš a co ty popisuješ. A přijetí na prvořádově sebe Mhm. samých. Takový, jaký jsme, se vším všudy. Přijetí druhých, takový, jaký jsou. A přijetí situaci takové, jaké jsou. Důvěra v sebe, v ten zdroj v sobě, to vnitřní vedení, tu intuici. Jo? A respekt. Respektování se, tedy naslouchání sobě, vlastně na přetočení pozornosti k sobě, naslouchání sobě, svým potřebám, naplňování potřeb a tím vlastně se tvoří přirozené hranice, aniž bychom jako se o ně museli starat, že jo. A tím respektujeme druhé. A to je vlastně to, čím provází metamorfika, kdy vlastně uvolňuje všechno to, co nejsme my a dostává nás do tohoto stavu, ve kterém prostě my, čím více v něm jsme, tak tím více vlastně jsme v té opravdové přirozenosti Mhm. naší a tím více vlastně potom se ta harmonie a ta přirozenost otiskuje i do reality našeho života, do těch našich prožitků, do toho, co se nám děje vlastně v životě. Co, Teresko, přinesla metamorfika, nebo přináší metamorfika tobě do života? Co jsi s ní prožila? Určitě máš nějaké svoje prožitky, příběhy, svoje vlastní nebo možná někoho blízkého. Dám ti zase prostor. Ty prožitky a vlastně celkově jak se to i otiskává do reality, tak bych nazvala tak jako jedním slovem, že mi to hodně přineslo odvahu. Ono vlastně celkově, když jsem tu metamorfiku, nebo když ji aplikuju takhle u sebe a ukotvuju se daleko více v tomhle prostoru právě toho přijetí, té lásky a té důvěry a toho respektu, jak jsi přesně vyjmenovala, tak se to navenek může jevit jako odvaha. Najednou já opravdu mám odvahu otevřít i určitý, a vlastně ani nemusím já sama, oni se mi otevřou přede mnou. Otevřou se přede mnou určité i situace, Mhm. které byly dlouho, dlouho pod pokličkou a podvědomě jsme se vlastně celkově všichni zúčastnění báli do toho jakoby vstoupit, ale je potřeba, aby se otevřeli, aby se tam právě do těch situací vnesla ta bezpodmínečná láska, protože byly opuštěny v situaci, kdy tam žádná láska nebyla, bylo tam zranění a to konkrétně můžu právě mluvit třeba o tom mém prvním porodu, když jsem vlastně mýho chlapečka, když se narodil akutním císařským řezem, kdy vlastně jsem byla 14 hodin tam na sále a 14 hodin nepostupoval porod. Dneska už chápu, proč ten porod nepostupoval. A po 14 hodinách se rozhodlo, že se půjde tam na císařský řez. A já jsem v tu chvíli měla neskutečný strach o svůj život, ale opravdu jako neskutečný, že já nebo miminko prostě umřeme. A tu vlastně pak se odehrál císařský řez, tady tím mým pocitem jsem byla odvežena na ten sál a pak už jsem vlastně neměla čas to nikdy nějak extra zpracovat. Už se k tomu člověk vlastně nevrátil, protože už tam potom bylo to miminko a tak dále, člověk potřeboval fungovat. Ale tohle se do mě, a nejen do mě, i do mého syna tak neskutečně zapsalo, ale ten čas jakoby těch dění, ten život se dál vyvíjel a nebyl prostor na to, tohle téma vlastně otevřít. Mhm. A teďka vlastně synovi letos bude 9 v létě a vlastně teď díky té metamorfice se ve mně začala otvírat vůbec odvaha se tomu podívat jako do očí Mhm. a dát tomu dle celému procesu, který tam vznikl a co jsme si odehráli, dát tomu tu lásku, protože vlastně Mišulka od malinka mě ukazoval takový, ale takový jakoby niance, nenápadně, že má taky strach z toho přežití. Mhm. Ale tím, jak já jsem sama měla strach taky, tak já jsem nebyla vlastně ochotná a schopná mu poskytnout vůbec jakoby tu bezpečnou náruč toho, že se může odevzdat tomu strachu, protože jsem já sama měla strach. Tím pádem i Teresko, to promiň, dítě. že ti do toho skáču. Jak se to projevovalo v praxi? Vlastně. Projevovalo se to tak, že on od malinka byl velmi úzkostnej a Mhm. bál se o sebe. On byl takový to typický miminko, který nikdy nepůjde nikam, kde by se mohlo ublížit. Mhm. Jak jsou třeba batolata, který zkoušej si, padají, zkoušej, padají. On takovýhle nikdy nebyl. Mhm. On prostě se bál o sebe a on to nikdy zkusit nešel. Mhm. Proto vlastně i díl chodil, díl mluvil, díl celkově všechno, protože vlastně díl nabýval tu odvahu. A doteďka, vlastně až teďka, to byly takový ty malinký niance, kterých já jsem brala, že to k tomu jako patří, k tomu vývoji. Nějak jsem to extra nevnímala, protože jsem to ani nechtěla vnímat, že jsem měla strach, že tam bude zatím něco, co bych vlastně já potřebovala i v sobě otevřít. Mhm. A teďka vlastně až v těch 8-9 letech, kdy já jsem
metamorfiku vlastně poznala, se to začalo projevovat jakoby extrémně. A to extrémně znamená tak, že on opravdu nevydrží nikde sám, on se začal tak strašně bát. Třeba jenom, když je, u babičky máme balkon a on se šel na ten balkon podívat a my jsme potřebovali jenom přibouchnout dveře, protože tam jsme něco poukali, my se tam jako dělo. A jenom jsme je přibouchli a oni samozřejmě z druhé strany jdou taky otevřít, že se jako zase vybouchnou. A on tím, že jsme je tam přibouchli ty dveře, dostala extrémní strach, že vlastně jako nebezpečí, neskutečně nebezpečí, jo, že vlastně zemře. A takovýhle začalo mi čím dál tím jako víc, jo. A já říkám, Mišulko, ale a já jsem samozřejmě, než ta metamorfika se mě ukotvila, tak já jsem začala tím jako přemýšlet a říkám si, kde se to v něm bere, jo. A hodně se v něm bral i strach, jako že se ztratí, jo. Že to je 9 let, takže kdyby se někde ztratil, tak už je dost velké i na to říct si o pomoc a tak dále. Ale vlastně za celých 9 let života jsme mu nedali nikdy jakoby nianci toho, aby se měl proč bát, nikdy jsme ho nikde nenechali. To vlastně nikdy nestalo. Nikdy se to v tady tom reálném životě nestalo. Trauma neprožil. Ano, ano. Nikdy jsme mu ani neříkali, že to se nedělej, ublížíš si, jo, nebo že bychom ho zbytečně strašili, že se ublíží. Nikdy jsme mu to vlastně neříkali a nedělali, protože já jsem vůbec nechápala, kde se v něm takhle extrémní strach bere. Ale to je jako extrémní strach, si kolikrát člověk říká, bože můj, jako jo, proč máš takovejhle strach, že tě opustíme, nebo že tam nepřežiješ, že se ztratíš, že se ti tam něco stane. A to jsou takové jako banality, jako že zůstane sám na hřišti, nebo se zabouchne na tom balkóně, jo. Nebo že se právě někde ztratí, jo, a tak dále. A až právě s tou metamorfikou já jsem získala odvahu se tomu vlastně podívat jako do očí. Ale taky opět, nedělala jsem to vědomě, že bych si řekla tak a teďka to jdu řešit, jo, nebo teďka mu to jdu vysvětlovat, nebo teďka jako jdeme otvírat ten porod a jdu mu to všechno říct. Jo, že to by nemělo absolutně žádný smysl. A nemělo by ani smysl, když já se tady, mně se právě díky metamorfice jakoby osvětlilo, kde to vzniklo. Jo, to bylo velmi důležité třeba pro mě, že jsem já pochopila, kde to vzniklo. Ano. Ale zároveň jsem si řekla, no jo, já s tím teď nic jako neudělám, nepředělám to, nevrátím čas, tak vlastně krok 2 je to hlavně přijmout u sebe. Přijmout, že takhle se to prostě stalo, z nějakého důvodu se to odehrát mělo a nezlobit se na sebe, protože já jsem se vlastně všechen ten pod tím povrchem toho syna, co tam jakoby ukazoval ten strach, bylo to, že já jsem nepřijím a já jsem byla naštvaná samu na sebe, že jsem vlastně tohle jakoby dopustila, mě a jemu. Jo. A to byl ten vlastně prvotní asi jakoby ten vlastně i mě strach toho nepřijetí mě samotný. Já jsem ráda, že to zmiňuješ, protože to je velmi často, když vlastně, i když to nevíme, jak to vlastně funguje, tak ten nějaký ten jako strach nebo nepříjemný pocit je vlastně z toho, že jsme něco udělali jako nedobře, máme, jo, v takové jako nevědomosti spíše. A jsem moc ráda, že to zmiňuješ, že vlastně všechno se děje přesně jak má. Že i to, když se něco děje v průběhu těhotenství nebo při tom porodu a že na nějakým způsobem reaguje, protože prostě dělá to nejlepší, co může, protože to jinak jako neví a neumí, jo, tak je to přesně to, pro co si to dítě přišlo a je to naprosto v pořádku, že se to tak děje. S tím, že my opravdu teď procházíme takovou obrovskou proměnou stavu vědomí. Lidstvo a samozřejmě každý sám za sebe jako individuální vědomí také. A my v dnešní době už můžeme tato traumata a tato nastavení nějakými způsoby vlastně proměnit tak, aby se to už dál vlastně i v těch generacích předávalo a nějakým způsobem jako dál jako nešířilo, jo. A metamorfika je právě jednou z těch metod, které to umožňují už v těch principech vlastně jak my někdy říkáme, nové země nebo také té nové éry, nebo jak bychom to nazvali, jo, to je přirozené, jo. Vlastně v rámci těch vesmírných principů a toho prostě přirozeného stavu. Jo. Takže vlastně tím nic nenarušujeme, ba naopak vlastně se navracíme do vnitřní energetické rovnováhy a navracíme vlastně tím všechno zpátky do rovnováhy. No. Přesně tak, přesně tak. A ono totiž
na nějaký úrovni to člověk ví, že to musí přijmout a samozřejmě jsem si to už po porodu hnedka říkala, stalo se, co se mělo stát a tak dále a tak dále. A vlastně vědomně jsem se na sebe jako nezlobila, ale podvědomě jsem se na sebe strašně zlobila. A ta metamorfika vlastně mě dostala do toho prožitku, abych se takzvaně i odpustila. Mhm. Jo? Abych si odpustila, abych se přijala se vším, Mhm. i s tím, co se stalo, i s tím, co se nestalo a mohlo se stát a tak dále, aby Mhm. se tam stalo to kompletní přijetí. A to vnímám, že mi zatím doposud žádná jako opravdu metoda neposkytla na té takhle hluboké úrovni toho prožitku. Poskytlo mě to různý vysvětlení, všechno možný, kdykoliv jindy, to jo, to člověk by chápe, že se na sebe nemůže zlobit, a ten prožitek je něco jiného. Ano. No, začalo se to ukazovat, takže to dám. Já na synovi teďka vlastně málo kdy aplikuju metamorfku. Já to nevnímám, že by to, on se ani o to neříká, takže já ani nevnímám, že bych nějakým způsobem měla do tohohle zasahovat. A je to i právě krásná ukázka toho, že to jsou strachy moje Mhm. a ne jeho strachy. Že on Ano. mě to jenom zrcadlí tak, abych já to viděla, protože my to samozřejmě vždycky nejlíp vidíme na těch nejbližších, co milujeme. U sebe to dokážeme krásně ignorovat a u těch nejbližších to vidíme, co jsou nejčastěji třeba děti pro nás, pro maminky. Takže proto pak vlastně já konečně se dostanu k sobě. Takže proto aplikuju především a hlavně sama u sebe. A u něho se to projevuje tak, já to právě krásně pozoruju. Začalo mě čím dál tím častěji říkat, že mě má rád. Z něčeho něčem mě má rád. A i sám zmiňuje, mamko, já to zvládnu. Jo. To je Takže on sám nabývá tu odvahu a nebylo tam to, že já bych musela s ním něco dělat, ale já pracuju, ani to slovo pracuju tam je nežít, ale jsem v tom já sama se sebou a aplikuju hlavně především sama k sobě a na metamorfóza. sebe. Mhm. Přesně tak. A ono se to takhle nádherně přenáší právě tam, kam se to má přenést, tak tam se Ano. to právě přenáší. Proto Mhm. dost apeluju na to, že takhle právě o metamorfice povídá třeba maminkám, který hnedka se chytnou právě to, ježiš, no to já musím těm našim dětem, že jo, protože my jsme se taky prožili třeba v těhotenství a v porodu, bla, bla, bla. A vidějí ty následky najednou. Říkám, no jo, ale aplikuj sama sobě, prosím tě, především sama sobě. A těm dětem to se ukáže. Oni si to taky vybrali z nějakého určitého důvodu a třeba ta zkušenost je určitě má provázet tím životem, proto jim to něco má ukázat. Ale ty máš zodpovědnost hlavně sama za sebe a hlavně, abys to aplikovala, ten strach, aby se přetransformoval na tu lásku, hlavně u tebe. Mhm. No. Mhm. Mhm. Ono, jo, opravdu rodina je uzavřený energetický systém, kde vlastně změna vykonaná u jednoho článku toho energetického systému, teď hovořím opravdu na energetické úrovni, tak možná trošku neosobně, ale vlastně když se to změní u jednoho toho článku, toho prostě, tak se to změní vlastně, tak ta změna působí na všechny další, jo, v té rodině. A to Mhm. je i na úrovni vlastně jako do šířky, jo, to znamená ke svým dětem, partnerovi, jo, s kým jsme provázaní takto, ale i jako pospátku, třeba k naší mamince, k naší babičce, jo, a i dopředu, třeba k naší, vlastně, že se to nepřenáší dále, takže my třeba právě tou aplikací Metamorfiky a vlastně tím uvolněním těch různých strachů a nefunkčních přesvědčení a podobně, vlastně umožníme tomu rodu, aby se ozdravoval. Určitě. To rozhodně potvrzuji, protože teďka se poslední dobou otvírá i hodně silný témata u mé ségry, u 8 let mladší ségry. A taky vnímám, že tam vždycky jsem to nějakým způsobem vnímala, ale nikdy jsem na to neměla právě tu odvahu to otevřít. A teďka se to otvírá úplně samovolně sama s tím za mnou chodí a probíráme to spolu. A je to tak, no. Je to tak, že když tu metamorfiku aplikuju hlavně zejména sama u sebe, tak je vidět krásně, jak to, já mám ráda to slovo to léčí, ale neumím najít jiný slovo. Jak to poléčuje celý ten rod, jo. A může to být klidně vlastně i moje ségra, jo. Ano, Takže ano. Tak to je to opravdu, úžasné, no. Hmm. tak to opravdu funguje a ze vším, co my toužíme změnit, pokud vnímáme nějakou potřebu změny, tak je potřeba vždycky začít nejdříve u sebe. Jo, to Mhm. znamená přestat ukazovat prstem směrem ven, a nebo se třeba vinit za to, že jo, jak ty si to popisovala, že jsme něco třeba z naší neznalosti,
nebo z našeho tehdejšího vyladění nějakým způsobem něco udělali, ale prostě se přijmout to a začít vlastně z toho momentu teď a tady prostě to proměňovat a ono se to promění. Ono se to dokáže krásně proměnit. No. Přesně tak. A člověk se na tom začátku nedokázal ani představit to, když jsme se na jedničce, dvojce říkali, že opravdu to je tak jemný a tak samovolný, že jsem si opravdu říkala, to není možný. Že proto já vlastně nebudu muset něco jako extra dělat a vymáhávat, nebo tu námahu dávat ven a tu aktivitu velkou. Ano. Ale člověk najednou zjistí, že v té největší jemnosti se dějou ty největší věci a ty největší proměny. Ano. Že to, co jsem si vymáhala a dělala opravdu aktivně a šla aktivně změnit a aktivně si o tom promlouvat a aktivně jsem byla já ten článek, který jsem prostě to vždycky rozvíjela, tak vnímám do teďka, že to nebyla nikdy tak velká jako změna, nebo že jsem s tím vlastně nepohla s tím kamenem, jako když opravdu tam pustím tu vodu, která omílá ten kámen sama od sebe a obrouší ty hrany, no. To je neskutečně, ale na rovinu říkám, to se člověk potřebuje prožít. Ono se o tom dá krásně povídat a vnímám možná i teďka, jak nás třeba potom následně může poslouchat spoustu lidí, který bude v těch stavech, jako jsme byli my na začátku, a bude si říkat, to nemůže fungovat. A dávám jim za pravdu, ano, taky jsem v tom byla a vím, že dokud se to člověk opravdu neprožije na vlastním těle, tak má ten pocit, že to nemůže fungovat. To ano, je to tak. Náš rozum nám to říká, protože náš rozum nás pouští, je poměrně omezený a pouští nás pouze tam vlastně, kde to zná, že jo, takže protože tím, že nemáme vlastně dostatečné prožitky pro to, abychom jako mohli něco takového připustit, jo, tak to vlastně ten rozum jako, jo, a háže úplně jako do autu, to přece není možné, to nemůže fungovat, jak něco tak jemného a něžného a nenásilného a bez úsilí, ano, nenásilného, bez úsilí, jak to může fungovat a jak to může dělat tak obrovské změny, které prostě nedokázali udělat prostě jako spousta let mého snažení a úsilí a když jsem na sobě tak makala a podobně. Jo, takže opravdu to tak je. Ano, potvrzuji a je to úžasný. Člověk si pak přijde opravdu, že najednou žije. Jo, já jsem se do té doby opravdu kolikrát říkala, bože, co jsem vlastně dělala s tím životem? Teď jsem měla asi na nějaký automat přežití někdy. Tak to je. A najednou se člověk v tom uvolní a přijde si a řekne si, tyjo, teď já vlastně žiju. Jo, to jsou úžasný stavy, co najednou člověk začne prožívat, no. To je ten stav uvědomění si sebe. A to, jak jsi říkala, ty jsi to zase krásně popsala, tím, že, jako že člověk má pocit, najednou začne mít pocit, že vlastně jenom přežíval. Jo. A to, že my přežíváme, aniž si to uvědomujeme teda povětšinou, tak vlastně vychází z toho, že jsme vlastně řízeni těmi našimi programy, těmi našimi přesvědčeními, jo, emocemi, které z toho plynou a podobně. Takže my jsme vlastně po tu dobu té nevědomosti otroky vlastně v úvozovkách sebe samých, tedy těch našich programů, té naší části, té mysli, která vlastně je řízená, že jo, tím naším egem, tím souborem těch našich programů, těch našich přesvědčení, těch našich jaksi postojů převzatých nebo vlastně, že jo, vytvořených na základě nějakých jako traumatů nebo událostí a prožitků, dokud prostě my se neuvolníme z tohoto procesu a vlastně nestaneme se vědomými a metamorfika to opravdu nenásilným způsobem, tím vlastně nenásilným způsobem člověka provází. Tak. Teresko, přichází ti tak nějak jako spontánně ještě nějaký příběh ze tvého života a vlastně toho, jo, buď co ti metamorfika přinesla, anebo vlastně takový nějaký jako příběh praktický. Praktický příběh by mohl být právě, i když jsem si aplikovala metamorfiku, je to pár měsíců zpátky, tak se ve mně začaly otvírat pocity velikého hněvu a takový jako až nenávisti a takový zloby. A já jsem si najednou uvědomila, říkám, co to tam ve mně je? A říkám, aha,
tak dobře, tak jo, tak to přijímám, je to tam, je to nějaká moje součást. A nechala jsem to být, ale pak jsem si vědomě, tím, že jsem prošla kurzem, takže jsem i si dokázala potom krásně, já si dělám i jako záznam vždycky po každý aplikaci, co se jakoby odehrávalo a kde jsem co vnímala a tak. Nemám to tak po každý, někdy to mám, že jsem úplně tak uvolněná, že vůbec nevnímám nic, abych si pak vzala tušku a papír, ale někdy mi to jede hodně. A tentokrát to jelo hodně a potřebovala jsem se zapsat, že právě při období, kdy maminka se dozvídá, že je těhotná Ano. a oznamuje to vlastně svému okolí, tak tam se právě ty emoce u mě otvíraly. Ale to je už jenom člověk, co se jakoby pospojuje, když ten kurz jakoby projde a zná to, jinak to není vůbec jako důležitý při té metamorfice, při té aplikaci samotný. Ale mě to pak nedalo, zase jsem se ptala mamky, jakým způsobem vlastně, když oznamovala jakoby těhotenství a tak dále, jak to probíhalo. A ona právě říká, tam tady ty emoce byly ze strany jako její maminky, zase bylo tam určitý, jako proč tam byly a tak dále, to vůbec není důležitý, ale mě to i ukázalo to, že my častokrát můžeme mít v sobě pocit viny a máme to právě my maminky nejčastěji, viny, že jsme něco právě mohli udělat jinak, nebo že jsme něco právě způsobili, nebo neochránili to naše miminko před něčím, nebo celkově ta vina, ta kolektivní vina je v nás hodně silná. A ta vina častokrát se krásně dá právě za prvý určitě tím přijetím a tou bezpodmínečnou láskou. A to si člověk třeba prožije tou metamorfikou. Ale co cítím i jako první krok je uvědomit si to. Celkově vůbec si uvědomit ten proces, ten příběh, který se kolem třeba něčeho děl a nebát se o tom mluvit. Takže tím, že já jsem se té maminky šla zeptat, jak to vlastně probíhalo a tak dále, tak jsme krásně otevřeli vlastně téma viny i u ní a ona vlastně na chvilku začala vnímat to, Ježíš, co já jsem ti vlastně způsobila. Ale tím jsme o tom povídali dál. A i já jsem jí povídala své vlastní pocity a jak to jako vnímám já a že to přijímám, bylo to tak, jak to bylo a tak dále. Tak i u ní se to vlastně krásně dalo potom poléčit a nebylo potřeba vlastně ty metamorfiky jako dál aplikovat, třeba jakoby pokračovat u maminky. Takže řekla bych, že je takový to projít si tím kurzem a jednak aplikovat tu metamorfiku, ale jednak pracovat i vědomě s tou metodou je velmi důležitý a dokáže to právě pracovat i takhle s těma pocitama okolo a vůbec s těma situacema okolo. Takže tohle třeba já vnímám, že mě taky metamorfika naučila jít do těch situací i vědomě. A toho jsem se třeba předtím já dost bála. Dost jsem chtěla to nechat na té podvědomí části a ono se to bude pracovat energeticky samo. A dodalo mi to i odvahu jít do toho i vědomě, do toho vědomího tvoření. Takže to je třeba příklad, který mě při jedné aplikaci takhle jakoby vstal. Ano. Ano, je to tak, no, ona metamorfika není metodou rychlokvašnou, jak se říká. Je to opravdu proces, který jo, není to žádná jako metoda taková, udělám to tak a tak, jo, a prostě a bude to, ale je to proces. Je to proces vlastně, kterým my si začneme procházet a který vlastně proměňuje naše vnímání sebe, druhých, jo, všeho prostě, proměňuje prostě náš postoj k životu jako takový jako takovému a podobně. Takže to se jako v důsledku toho potom přichází různé změny, jako praktické v životě, že jo? To jako se mění spoustu. No, já dokážu fakt potvrdit, že tím, jak jsem přijala ten vlastně hněv a vztek v sobě, aniž bych předtím věděla, kde si to bere, ale přijala jsem to, tak se to ve mně úplně proměnilo v tom, že vlastně jsem najednou nepotřebovala to prožívat. Ano. Takže člověku se třeba i polečí játra. Ano, přesně. A tím, že se ano, a to má takový krásný důsledky, protože tím, že se poléčily ty játra, tak mě se neskutečně zlepšila pleť. Já jsem celý život, vlastně od nějakých svých, 12, 13 let, když mi začala menstruace, začala vlastně jakoby opravdu bojovat s pletí, jo. Furt nějaký neduhy na pleti a řešila jsem to samozřejmě nejvíc jako zvnějšku. Ano, člověk věděl, že ten vnitřní svět i vlastně ta pleť jakoby má spojitost a s těma orgánama se taky snažil nějakým způsobem pracovat a tak dále. Ale mě se teďka za poslední dobu tak neskutečně zlepšila pleť. Neskutečně. A to pořád používám ty stejné věci. Ano. Že
že to je neskutečný, že jak takhle byly ty uložené emoce v těch orgánech takhle hluboko, ano. když se vlastně i to miminko tvořilo v té děloze, takhle hluboko to bylo, tak jak jsem to uvolnila, ale jsem to vlastně přijala. Já bych řekla, že opravdu to uvolnění rovná se i to přijetí Mhm. a tím pádem to tam potom není potřeba a Ano, to je neskutečně, jak to potom má jakoby za následek i ta vnější fazóna. ano, ano, ano. Ano. My No. jsme, to naše fyzické tělo je vlastně důsledkem, v podstatě pouze důsledkem, jo, toho našeho vnitřního nastavení, jo, a pokud vlastně my někde v tom našem systému energetickém, protože my jsme prvořádově energie, máme někde zablokovanou energii, ať už vlastně nějakým vztekem, strachem a podobně, tím narušením vlastně toho prostoru lásky, jak rádi říkáme, že tak to má potom, nebo může mít důsledek právě na tu úroveň fyzickou, jo, v důsledku Mhm. toho, kde je ta energie zablokovaná. Takže naprosto ano, protože právě při aplikaci metamorfiky nebo v důsledku aplikace metamorfiky potom dochází vlastně i k harmonizaci různých fyzických problémů a stavů a tak dále, tak dále. Takže nejenom jako změna postojů, jak člověk vlastně vnímá sám sebe a změna emocí. To znamená, že přestaneme reagovat třeba nějak nepřirozeně a neadekvátně na situace a vlastně ty emoce opravdu se sklidní, zharmonizují a podobně, ale změní se i náš vlastně fyzický stav. A, Mhm. takže jako člověk je potom vnitřně takový jako spokojenější, protože vlastně všechny ty jeho úrovně jsou v takové jako koherenci a souladu a harmonii. No. Přesně tak, přesně tak. Možná bych teďka ještě k závěru dodala, já jsem se nedávno bavila, když jsem se bavila o metamorfice s kamarádkou a bavili jsme se ještě jakoby o i dalších metodách a tak dále, tak ze mě tak jako vypadlo takový přirovnání, ona říká, to je super, že vlastně pro mě třeba konkrétně metamorfika znamená třeba něco jako čištění zubů, jo? A tu aplikaci se můžu najít jakoukoliv, to bude přírodní cestou, takovou cestou, ale je to něco, co je potřeba dělat vlastně pravidelně, protože já taky, když vlastně si přestanu čistit zuby, tak nějakým způsobem tam ta disharmonie prostě nastane. A pak je právě potřeba, nebo pak je potřeba, pak lidi se často právě schylují k tomu, že už potom jdou k tomu zubaři a řeší ten kás a řeší prostě už ty jakoby následky nějakýma těma, jak bych řekla, invazivnějšíma metodama. Mhm. A já jsem si říkala, nebylo by vlastně jakoby lepší, kdybychom se konečně naučili všichni dělat tu rutinu prostě předem, než Ano, aby jsme to nechali vlastně dohnat do toho problému, kdy už jdeme vlastně invazivně do toho, protože vlastně to čištění zubů je taky neinvazivní, stejně jako metamorfika je ano, neinvazivní. ano. A dělám si to sama pro sebe, dělám si to jako opravdu jako pravidelně rutinu. A předcházím vlastně tomu, aby se tam vytvořily nějaký další jako problémy, jo. Ano, ano, A zároveň vlastně i tím, že se dá třeba rozčistit, i zubníka se taky dá rozčistit, jo. Takže vlastně i tou metamorfikou se tou krásnou, jemnou prací dá vlastně rozčistit nějaký ten zubní kás, kdy vlastně dneska už jsme takový naučený rychle od toho, jo. Rychle to prostě jako spacifikovat, rychle to vyřešit. Ale přitom, kdybychom si dali ten vytrhnout čas, zub, že třeba radši. přesně, přesně. Přitom, kdybychom se dali ten čas, tak my dokážeme, my máme tu všechnu sílu v sobě léčivou a dokážeme to zvládnout vlastně i jakoby sami díky nějakým nástrojům. Jo. Ano, A jeden z těch nástrojů třeba pro mě opravdu je ta metamorfika, kterou já prostě používám jako čištění zubů. ano. Ty si to krásně, tady tento náš rozhovor uzavřela, protože vlastně si přinesla sem do toho prostoru tady mezi nás, ale i do éteru, že jo, potom pro všechny další, kteří potom třeba se na rozhovor budou dívat, vlastně to pochopení, to poznání, že opravdu metamorfika může být takovým nástrojem vlastně harmonizace a vlastně udržování se v určitém stavu, kdy jediné, co potřebujeme, tak je hodina týdně a pak už se můžeme rozhodnout, zda budeme aplikovat metamorfiku fyzicky, že jo, stimulaci reflexivního páteře na svém těle, a nebo si můžeme dokonce i sami sobě aplikovat metamorfiku na dálku, protože ty si mi Mhm. zmiňovala, že často si aplikuješ metamorfiku na dálku, to znamená vlastně, že přímo fyzicky nestimuluješ reflexní zóny páteře,
ale vlastně pracuješ vlastně jinou formou, Mhm. která má také vlastně obrovský přesah za to, co vůbec ten rozum nám dovoluje vlastně si představit nebo uchopit jako do svých rukou. No. Takže děkujeme. Taky děkuji, velmi si toho vážím. Děkuji za váš čas, děkuji. Děkujeme. A věřím tomu, že i další rozhovory, které třeba potom budeme společně připravovat, zase přinesou už třeba nějaká konkrétnější témata, která budeme společně otevírat, protože opravdu metamorfika je, nebo motýlí terapie, metamorfóza, proměna, je takovým velmi jednoduchým nástrojem, který je opravdu možné převzít do každé rodiny. Každý člověk prostě se jí může velmi snadno převzít, naučit velmi jednoduše během jednoho víkendu a vlastně používat pro sebe, pro své blízké, anebo třeba potom do budoucna i třeba terapeuticky, proto aby vlastně to, co nějakým způsobem nevědomosti jo, jsme někdy vytvořili, nebo prostě bylo třeba v tom našem rodu vytvořeno a nějakým způsobem nás to tíží a nedovoluje nám to prostě v určitých aspektech prospívat, tak aby se toto změnilo. A ta metamorfika opravdu tím, že vlastně stimuluje ten náš samoléčebný proces vlastně toho našeho celého systému, celého organismu na té prvořádové, tedy energetické úrovni a v důsledku toho na všech těch dalších úrovních, o kterých jsme hovořili, tak je opravdu metodou pro tento čas a pro naši budoucnost. No. Takže děkuji, Teresko, a přeji nám všem mnoho vnitřního klidu, vnitřního souladu, vnitřní harmonie a radosti. Ano, krásné, děkuji, Tulko, mějte se krásně, děkuji. Moc krásně.